začneme tady v rozích. A to i zde. Ovšem tady bych umístil tady vstupní dveře. A to už mám tady připravené. Ano. Takto. Dobře. A jak bychom to udělali tady? Ahoj, tady je Gravifoton a vítám vás u další epizody ze světa ARK Survival Evolved. Dnes mám v plánu postavit si základnu na té lokalitě, kterou jsem pro ní vyhlédnul, a proto jsem se vrátil sem na své dočasné útočiště, abych pozbíral ty věci, které budu potřebovat, a začnu tím, že rozeberu přímo tady tuhletu kovovou podlahu, protože tyhle ty díly se mi budou opravdu velmi, ale velmi hodit. A výhoda je tedy, že já mám na rozdíl od standardního nastavení povolené, že to můžu odebírat kdykoliv. Tady funguje to podobně, jako to funguje u S+, nebo Superstructures, tedy u těchto modů. A já bych mohl pravděpodobně teď odebrat i tu poslední část pod trezorem, protože trezor zůstane na místě. On může být přímo na tedy podlaze, nemusí být na nějaké struktuře, ale zatím to riskovat nebudu. Chci udělat ještě totiž jeden takový experiment, a to je použít tech transmitter, což bude můj hlavní teď pomocník při tom transportu. A použít ho a podívat se, když dám tady do inventáře a pak ho seberu. Ano, tak to tady zůstane. Takže to funguje jako standardní inventář. Ještě jeden pokus udělám v okamžiku, kdy je takový tech transmitter zapnutý, tak se to změní na tribute, ale myslím si, že to bude fungovat úplně stejně. Pojďme se na to podívat. Ano, takže proto, abych přenášel jednotlivé tedy struktury a obsahy, tak budu v případě tech transmitteru muset použít tedy ty ARK items slots, což tedy také uděláme hned. Tak, zapneme to. Nádhera, už to běží, už to funguje. A budu to tady muset všechno dávat sem, kde jsem limitován tou 50, tedy můžu sem dát jenom 50 položek, na rozdíl od toho tributu, kde jich může být až 100. A co tady udělám? Budu tedy přendávat z toho úložiště svého trezorového sem tedy do ARK Data, protože to tam zůstane. A ještě možná se narychlo zastavím na Lost Islandu pro nějaké další stavební díly, ale s tím vás tedy už zdržovat nebudu a vrátím se, až když budeme zase na tom správném místě, na místě naší budoucí základny. Dorazil jsem na místo budoucí základny a první, co budu muset udělat, je vyčistit celý prostor, aby tady nic nepřekáželo, aby jsme to uvolnili, aby bylo jasné a zřetelné, jak zakřivený ten terén je a vlastně kam až mám tady stavět nebo jakým způsobem stavět. Nehledě na to, že mi to umožní získat i nějaký ten materiál v začátku, pravděpodobně ten kámen, který získávám, ten vyházím a nechám si jenom kov, který později budu moct vypálit. Podívejte, jak to Magmasaurovi jde. Magmasaurus nechá za sebou jak Ankylosaura, tak Dedicura, co se týče rychlosti čištění takové plochy. A podívejte, dokonce jsme získali i úroveň na něm. Nike, dobře, ať si užije. Zvýším opět nosnost a jak říkám, budu nechávat jenom tedy ten kov, surový kov, který bude potřeba vypálit. Jak vidíte, tak už jsem některé své pomocníky uvolnil z kryopodů, jak ty, kteří mi budou nosit věci,
tak ty, kteří mě budou chránit. A teď, když tady takhle se vznáším ve vzduchu, tak hledám správné místo, jak začít, respektive jakou orientaci pro tu základnu zvolit s ohledem na tvar terénu. A budu používat tedy čtvercové díly, čtvercové základy, takže bych rád tady začal nějak pravoúhle. A tohle se mi docela zdá, že by mohlo být právě to místo, které bych využil. Jednak je to blízko vody a je to také ten samotný okraj, kde budu muset nejméně ohraničovat celou plochu. Ale ještě záleží také na tom, jaký je tady ten terén. No, podívejte se, tady máme docela se svažující okraj. Tady je takový hrbolek, zase mezera a tady to tímto směrem až někam sem zase se zdvihá. Tady je nejvyšší místo. A teď je otázka. Mám začít odsud postupovat sem a tady zkrátka používat pilíře a stropy, anebo udělám více úrovňovou základnu, kde tedy využiju napojování za pomocí třeba těch schodů. To druhé se mi zdá, že by mohlo být asi o něco lepší. Tak pojďme začít. Vezmu tech transmitter, dám ho někam volně do prostoru, zapnu, aby se spustil a aby se mi zpřístupnila záložka ARC Data, kde mám tedy všechny tyhle ty stavební díly. A ještě předtím, než budu pokračovat, ale tak tady Maving Breeder DM, tohoto Mavinga, který sloužil jako takový mezistupeň při vyšlechťování optimálního páru, tak toho bych mohl přejmenovat, protože to bude teď Maving Transporter, ano, to bude transporter, který budu používat tady na této mapě a také bych asi měl mu dát nějaké ty úrovně, zatím jsem to nedělal, má jich 51 k dispozici, nádhera, dáme mu 3000 staminu, zatím možná nechám a všechen zbytek dám tedy do té nosnosti, ať mi tady hezky pomáhá při té stavbě. Na jiných mapách třeba dost často využívám medvědy a tentokrát to zkusíme trošku jinak. 1889, to je slušná nosnost a já tady vezmu Stone Foundations, kterými budu začínat. A ještě jeden stack by tady měl být, ano. Tady. A co dalšího? Možná přece nějaké ty pilíře. Oh. Ano, mi to nefunguje. Proč mi to nefunguje? Shift. Ha. Shift? Shift nejde. A takhle? Shift jde. Ha. Zajímavé, možná tady nějaké ceilings. Zase. To mě zarazí vždycky takhle. Dobře. Kdybych to potřeboval. Uneseš to? Já doufám, že ještě ano. Ano, víc asi tě teď trápit nebudu. No a zkusíme najít správný základní kámen. Tak jdu takhle pěkně po té hraně a říkám si, že dost možná bych tedy mohl začít takto. Ale pak to bude znamenat, že skutečně někde tam, kde je Maving, budu muset to do určité míry zdvihnout, ale uvidíme, třeba to vyjde. Tak to bylo do začátku. A co tady? A tady už to nejde. Takže budu postupovat takto. Ano, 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 ano. A koukněte se, tady už narážíme. Dobře. Tak půjdu zpátky. Ne, tam to se nedostanu. Takže ještě kousíček. Tak. Snapuje to a tady už
Tady už bych potřeboval jít nahoru. No a jak vidíte, tak taková spotřeba stavebních dílů bude enormní. A tady už jsem tady mimo. Pojďme se na to podívat. No, tady už bych musel jít nahoru. A otázka je, jestli to bude tak, jak si to představuju, ale budiš. Teď se přetížím totálně a za pomoci Mavinga se pokusím vyplnit, co to jde. A pak samozřejmě posoudíme, jak dál pokračovat. Ale neměl bych dělat takovéto zbytečné chyby, díky kterým ztrácím stavební díly, které jsem si připravil. Což mě samozřejmě mrzí. O, až sem to dokážu dát, to je nádhera. To je docela povedené a obával jsem se, že tam už budu muset dát i nějaké ty stropy. No, když se na to tak dívám, tak to nevypadá zase tak špatně, takže budu pokračovat v tomto snažení a až mi dojde první stek, tak se budu muset zamyslet, kam až v této fázi stavby základny vlastně chci zajít. Připravil jsem tento obdélníkový půdorys tam, kde to šlo. Použil jsem tedy normální základy, kde už byl trošku problém, tak přidal jsem i stropy. A na téhle straně jsem viděl příležitost pro to udělat tedy to zvýšení o jednu zeď, umístit základy výš. A teď se ukáže, jak moc tedy to půjde. Já bych řekl, že to vypadá velmi dobře a že tedy budeme mít příležitost následně vyplnit vlastně celou tu plochu. Já bych řekl, že takhle přidám ještě řekněme ty další dvě linie a co nepůjde tedy vyplnit přímo těmito základy, tak to vyplním stropy. Možná se ještě vrátím na Lost Island pro další stek těch kamenných základů. Měl bych tam ještě nějaký mít, protože mi přijde, že zase jsem se rozestavil trochu víc, než jsem původně zamýšlel. Myslím, že do začátku takováhle plocha základny by mohla postačovat. A teď se chystám udělat takovou bezpečnostní zónu. To znamená, bude tady předsunutá vrstva základů a ty budou tedy z kovu. Tak, pojďme si tady přihodit. Mám 46 kovových základů a ty budou právě tímto směrem, budou v určité vzdálenosti od zatím zastavěné plochy a budou tedy bránit tomu, abych nebyl napaden alfa zvířaty. Teď otázka možná, že někde tady, nebo by to mělo být ještě o jednu víc. 1, 2, 3. Dobře, dáme to úplně stejně, to znamená někam sem. Myslím si, že úplně na dokonalé obehnání mi počet vyrobených těch kovových základů stačit nebude, ale já si myslím, že jako začátek by to mohlo být dostatečné. Tady se nám to povedlo docela hezky. A můj ochranný perimetr je hotový. Jak si můžete povšimnout, je tedy zbudován z kovů, jsou tady kovové základy, kovové stropy, kovové stěny, tohle jsou dvojité vstupní dveře, opět z kovů a na několika místech mám i vstup jen tak pro člověka, jako například tady, ano. Mám tady velkou bránu kovovou, malou bránu a
Zde je další výstup, kdybych náhodou potřeboval pěkně po svých, například kdybych ztratil svého Synomacropse, s pomocí kterého tady takhle poletuju. A teď, když už jsem takhle zabezpečený, tak bych se měl asi zaměřit na ten interiér, a to znamená všechna ta výrobní zařízení, a možná bych mohl postavit i nějakou tu budovu, protože přece jen spawnují se tady argentové a sněžné sovy a možná by bylo lepší, kdybych některé položky nebo některé struktury měl umístěné ještě za ochranou obydlí. A zatímco moje živá pec tady vytváří ze surového kovu kovové ingoty a zároveň mi peče maso, tak já bych mohl pokročit tedy s tou přípravou interiéru. Začnu úplně tím asi největším, co tady mám, a to je právě Industrial Forge. A já si říkám, že bych rád nechal takový průchod kolem zdí. Nebudu to tedy dávat těsně na hranu zdi. A když se tak dívám, tak možná tohle bych mohl umístit tak co do prostředka 3x3 základen. Ano, možná nějak takhle. Zkusme to takto dát. Pak bych tady měl fabrikátor bych zarovnal a mohl bych ho dát na hranu další základny, takto, a další položka je chemistry bench, ten bych mohl posunouti a tady bych možná to dával trošku blíž, tedy k té hraně. Dobře. A teď budu muset změnit tu orientaci. Takhle by to nějak šlo, řekněme. Dobře. A teď budeme postupovat do pravého úhlu. Tak, pojďme na věc. A kde pak to máme? Tady máme smity. Dobře. A tady máme... Tady máme industrial grill. Ale podívejte, i když mi to tady šlo dát, tak bohužel na to stavět nebudu moct. Což je trošku mrzuté, ale nevadí. Doufám, že tam půjde dát alespoň tedy normální stěny. A kamže to dáme? Dáme to tady někam sem, abych tam prošel? Otázka. Nedám to spíš blíž? No, nevím. Dobře, necháme tam nějaký ten prostor. Mohlo by to být tak. A pak tady mám Industrial cooker, ale na to potřebuju jinou položku. Ne. Musím to postavit na tady potrubí a to já už jsem si připravil. Tak ještě jednou vlastně. OK, možná, že by to takto šlo. Možná bych to mohl pak dát víc doprostřed. A to znamená, i tohle by mohlo být víc uprostřed. Uvidíme, kde máme. Takhle. No, pojďme to otestovat. Tady je to vždycky trošku sázka do loterie a není to úplně špatné, ale je to moc. A tohle se mi líbí. Já myslím, že původně to takhle nebylo. I když mám vlastně ten stone water pipe zapuštěný do toho základu, tak se mi nabízí jako první k vyzvednutí, což mě usnadní práci. Tak, a jdeme na věc znovu. Takhle. A dáme to takhle. Zkusme to takto. A
A to by šlo. Já myslím, že to by šlo. Takhle umístěný. Dobře. Tady dokonce i projdu. Paráda. Je to vedle sebe. Takže teď mi zbývá někam pak umístit tedy ta úložiště a smyty. Tak nechte mě chvilku se zamyslet. A možná jako první bych měl umístit úložiště. Mám dva kusy tech dedicated storage, které jsem si přenesl z Lost Islandu. A pak mi ještě tady přebývají trezůrky. Hned několik, já myslím, že takové dva by se tady vešly. Samozřejmě další můžu dávat později. A konečně to smyty, já si myslím, že dám nakonec spíš někam sem, jenom tak stranou. A je to vlastně ne zas tak často používané zařízení, výrobní dílnička. A já potom totiž budu chtít mít tady volný operační prostor, kde budu moct umístit tech transmitter, který budu mít jako takový mobilní transportér. Přinesu to tam, kde je to potřeba, třeba poblíž tady Industrial Forge, a budu moct rovnou z jednoho zařízení to předávat do druhého. Takže tohle je taková idea, jak bych s tím mohl nakládat. A pro tuhle chvíli vlastně můžu to někam sem dát, ať mám alespoň takovou základní představu. A tady na téhleté straně budou asi potom další stroje, zařízení, ale v tuhle chvíli budou neobsazené, k tomu se dostanu asi až někdy později. A teď bychom mohli začít tedy s rýsováním půdorysu Bodovy, která bude tohle všechno schovávat. Mám takovou představu, tak uvidíme, jestli bude životaschopná. Začneme tady v rozích. A to i zde. Ovšem, tady bych umístil tedy vstupní dveře. A, to už mám tady připravené. Ano. Takto. Dobře. A jak bychom to udělali tady? Možná ještě další dveře. Kde přesně? Možná tady? Úplně na té hraně. Vidíme. Tak, to je takový základ a pak bych začal používat tyhle ty dřevěné díly. Už dlouho, velice dlouho jsem je vlastně nepoužíval. A říkám si, že tady bych si to možná mohl dovolit. A tady dáme takto plnou vrstvu. Samozřejmě tohle dřevo nějak třeba by se neubránilo vyvernům, ale podle mě na takovou základní ochranu před argentavisy, po případě sněžnými sovami, by to mohlo stačit. Takže něco v takovém tom stylu bych chtěl tady tedy započíst, ale tohle vlastně je jenom ta první část, řekněme. Tím jsem malinko načal tedy obytný prostor, načal ten stavební prostor, a tady někde předtím bych chtěl přistavit prostor obytný. A tam budu potřebovat tedy víc kamenných dílů a dost možná taky budu muset tohleto vyzdvihnout, protože místo toho, aby ty schody šly dolů, tak půjdou nahoru. Bude to stačit takto? Asi tady svého pracanta možná malinko ještě posunu, aby mi tady nepřekážel tím ocasem. Uvidíme. Uvidíme, ještě tady něco málo vyskládám. Takto.
Tahle ta část ta bude vlastně zastavená a teď bych mohl právě otočit schodiště místo toho, aby šlo dolů, tak půjde nahoru. A víte co, já tady dám ještě jedno. Dám to sem a umístíme jo, takhle a schodiště bude tady. No, už se mi to začíná pěkně rýsovat. A po malé opravě, kdy jsem zjistil, že tady, kde byly původně umístěné dveře, neprojdu, takže jsem to posunul trošku blíž, můžu pokračovat. A to tedy takovým způsobem, že tady dáme takhle kolem dokola, řekněme, takový ochos, vnitřní ochos. Tak, malinko, aspoň jsem si ho naznačil. A tady totiž budu teď pokračovat ještě výš, protože já chci uzavřít i celý Industrial Forge, který je dost vysoký, takže musím teď nabrat další materiál, což je... Jo, já už tady nemám, takže budu se muset dobrat kamenné díly a budeme pokračovat tady ve stavbě vzhůru. A teď, když to má správnou výšku, tak můžu tady začít budovat ten vlastní strop. Podívejte se, krásně mi to tady vyšlo, ale budu teda muset spotřebovat obrovské množství těch stropů. Nicméně líbí se mi, jak to jde krásně od ruky. A teď budeme stoupat vzhůru. Díky tomu, že mám podporu vlastně podél celé základny, tak můžu postupovat takto jednoduše. Nemusím to na nic vázat. To se mi opravdu líbí, jak se to povedlo. Tak, ano. A tady dál tady budu opět pokračovat se stropem. Tohle má docela zajímavý efekt. Ono vlastně dovnitř proudí světlo. A v tomto případě myslím si, že je docela vítaná změna, protože jinak bychom tady měli pořádnou tmu. A potom, co jsem tady dokončil strop, tak bych měl asi symetricky zpracovat i tuto stranu, s čím vás zase tak zdržovat asi nebudu. Zkrátka je to už skoro rutina, bych řekl, takže za chvíli budu pokračovat dalšími možná zajímavějšími úkony. A k zaplnění této strany použiju zábradlí. Oh! Tady se mi to nějak zvláštně snapuje, to nechci, ale princip je vám asi jasný. Já doufám, že si s tím nebudu muset hrát s každou jednotlivou částí. Tady to jde docela dobře, ale tady Bůh ví, proč se to dává o patro výš a to se mi vůbec nelíbí. Já to opravím. A když jsem se pustil do té protější stěny, tak jsem si říkal, tak to musím udělat úplně identicky stejně, ale pak jsem dostal takový nápad, že bych mohl udělat menší obměnu a místo těch dřevěných zdí jsem tam dal zdi kamenné. A já bych řekl, že tohle vypadá skoro lépe. A ještě jednou to porovnáme. Popolétnu zase a podíváme se, jak to vypadá. No, já si myslím, že to možná ještě upravím a že tady opravdu taky dám ten kámen, který bude oddělovat ty dřevěné okenní plochy. Nehledě na to, že tady jsem udělal jednu chybu a místo jedné
Zdi jsem tam dal okno. Tak jdu to opravit a budu pokračovat. A tady, teď, když se budu pouštět do té obytné části, tak si říkám, že tady bych měl více využívat toho dřeva. A proto jsem si řekl, že možná bych mohl dát sem i nějakou bránu, kdybych chtěl některá ze zvířat skrýt právě dovnitř. Mohlo by se to pro některé případy hodit. A teď si ale nejsem jistý, bude to ono, nebude to ono. Možná tady začneme takto a uvidíme, třeba časem to můžu ještě nějak upravit. A když říkám, že budu tady používat více dřevo, tak opravdu by to bylo dřevo a tady v této části bych tedy šel vyloženě do těch okenních rámů. Co tady? Tady taky dáme takhle okenní rámy a pak někam bych potřeboval umístit tedy vstupní dveře. Budu zase používat double door. A víte co? Ano, jeden, dva, jeden, dva. No dáme to tady symetricky. Dáme to symetricky a bude to zhruba takto. Ano. Posoudíme, jak to vypadá, když máme ty dvě úrovně a na druhé straně jsem tedy postupoval tak, že do třetí vrstvy jsem dával normální zdi a ako by to vyzeralo tu na, uvidíme. Tady se to nedá dát, což je mrzuté, ale to je docela zajímavý efekt. Jo, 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 aha, už chápu, chápu. Tady možná tady dáme toto, dáme to sem. A jak to vypadá tady? No, no, řekl bych, něco tomu chybí a nevím přesně co. Tak já budu pokračovat v tom vyplňování a třeba ještě zjistím, v čem by mohl být problém. Ještě to není úplně dokončené, chybí tomu doladit ty finální detaily, ale takhle se mi to už zamlouvá o něco více. Na tuhle stranu jsem dal sama okna, aby mi dovnitř šlo světlo, protože jak vidíte, tady se poměrně rychle stmívá a poměrně rychle ztrácí se množství světla. A díky tomu, že tady mám tohle schodiště, tak i za takovéto světelné situace, kolik máme, 19:50, mi sem tedy dovnitř proudí ještě poslední paprsky, které mi to trošičku prosvětlí. Takže teď ještě to zbývá dokončit, doladit, ale já už jsem s tou hrubou stavbou rámcově tedy spokojený. Jak vidíte, tak v oblečení, ve kterém se obvykle na většině map bez větších problémů pohybuji, je mi tady zima a to je 11 hodin, ale máme na Vanalandu minus 10. A proto jsem rád, že když vejdu do své základničky, tak už tady mám efekt obydlí, jak si můžete povšimnout, a také jste si mohli všimnout, že už tady nemrznu k smrti, takže tohle je velice důležitý bod, důležitý prvek, protože jinak tady strašně rychle nejenom klesá, má žízeň a tedy stav na jezení, ale někdy může klesat i to zdraví. Jak si můžete všimnout, tak tento díl, řekněme tato obytná část, tak už je stavebně oddělena od části výrobní, kterou jsem nechal zde, a na rozdíl od designu, který většinou používám, je to celé vlastně skryté. Těžko se sem něco přímo dostane, protože počítám, že budu zhusta využívat služeb Fjordhawka, až ho tedy ochočím, a případně tady tech transmitteru, kterého mám už tedy k dispozici. A když se podíváme tedy zvenčí, tak
Jak si můžete povšimnout, ta obytná část je tedy více dřevěná, ta výrobní část, snažil jsem se jí dát, řekněme, takový víc industriální charakter. Doufám, že se mi to alespoň částečně povedlo a nakonec jsem tady věnoval určitou péči tomu, abych tady dal zábradlí, po případě kombinované okenní rámy a zábradlí, aby moje zvířata, po případě abych já tedy nepadal přes okraj. Zejména tady jsem to musel trošičku předělat a zjistil jsem takovou nepříjemnou věc, že přece jen když jsem tady navazoval ty základny, tak malinko někde, malinko to ujelo. Podívejte, jak tady mám prostě takovou mezeru, ale to úplně nevadí, přece jen mám to celé napojené, takže může se stát, že tady někde prostě bude takový lehký viditelný předěl na třeba hradbách, ale s tím už se hold budu muset smířit. Doufám, že se vám tato epizoda líbila. Pokud ano, dejte mi to vědět. Napište do diskuze, dejte mi like, přihlašte se k odběru tohoto kanálu, po případě staňte se členy a já se budu těšit velice brzy. Na viděnou!